Ale schválně, zkusíme štěstí. 15 není... Posledních... 5-6 bitev... se mi nezměnilo to magické proudění. Ta magie. Ty posily mají docela blízko a... Okej. Tak to tady nějak z... uspořádáme. Máme dobrou jízdu teďka docela i. Kterou dáme takhle na ten kopeček. Skryjeme. Říkám skryjeme. Jsou to dvě střelecký a jedna... Ti, kteří ví na měsíc. Mugrubovi prašiví marodéři. A vezmeme tam naše gobáče. Kteří se budou muset protáhnout tudy. Aby to neměnilo formaci, takže to je v pohodě. Tak, takhle. 4 střelecký regimenty roztáhneme. S tebou jsem nechtěl hýbat. Tady máme ještě boys, orčí válečníky. Grom the pouch. Ty vogo. A je to syrový vevnitř, nebo? Tak to pichni, ne? Ale vypadá to, že to je hotový. No a jak dlouho by to tam mělo být? 10 minut je v pohodě. Mám ta trouba peče stejně divně. Tak, aspoň budou penízky to teda. Nebo teď to bude klesat, když to zkusíš. Ne. Ne, zatím to vůbec, prostě to je, já nevím, jestli to změnili, třeba. Třeba zase plácám nesmysly tady a všichni mi pak budou na YouTube psát jako víš, je to jinak, víš, už to funguje takhle a takhle a už to není tak, jak to bývalo a... A nebo to prostě nějaký bugnutý, no, co já vím. Hele, troláci by si mohli tady proběhnout po tomhle, i když, jo, já je posílám sem, ale tady přijdou posily. A já bych tady potřeboval silnější nějaký jednotky, který by to tam chvilku zbrzdili, no. Zbrzdili, vidíte to, uděláme to tohle. Tyhle ty orčí válečníky, jako já upřímně nějak extrémně nepotřebuju. Dobrý večer. Dobrý večer. Takže je pošleme sem a... Vás pošleme hnedka sem, vás pošleme hnedka sem, vás necháme tam a pojďme se vydat do útoku. Jo, daří se v pohodě, dobrý, díky. Daří se dobře. Všichni gobáčové na vlcích čekají. Až nastane ta pravá chvíle vyrazit na špičatý ucha. Šéf Koudy, vítej, díky za follow. Kurňa, ty mají dostřel. Aha, protože ten můj Jouda je moc rychlej. Utíkej. Hele, pojď sem. A pak zpátky. A jeď pomalejc. Ty pojď sem. A pak zpátky. A pomalejc. Vy zpomalte rovnou. Jenže ty vás budou zasypávat, ty krása. Já to vždycky zapomenu, že oni jsou tak rychlí. Ach jo. Hele, víte co? Vy, Nazar, Bazar, vpřed, útok. Střelci, vy se postavte sem, před, vy okamžitě zautočte, vy pomalejc, vy taky pomalejc, ty už rychle dopředu. Já mám tohle, to můžeme poslat semhle, uvidíme, co to udělá, absolutně nemám šajna. Rozrazíme tu první jejich linii tady. Do prčic, to je skvělý, že hraješ Yu-Gi-Ho! Ty vole, okej. Okay. Normálně to mě Miss Lozer hraje Yu-Gi-Ho! A mě to tady kompletně odebrat z přátel. Nazdar. Ani nevím, kdo to je. Distanční režim. Očkejte, tady je hrozný bordel, nemám nejmenší ponětí, kdo, co, kde. Hele, vy se roztáhněte a pak zajďte tam.
vy na ně zautočte, vy bojujete tady, to je super. Ty máš šťastný prapor, to je super, odolnost sesílající, ok, to si dej. Ježí baba, ty vyvolej tohodle parchanta, pomůžeš tady, nemůžeš, ty jsi úplně někde, vole, kde seš ty, bábo jedna blbá. Nic, zbroj, tady na, nejvíc za... bereme tyhle z ty... Jo, ideálně, tak jo. Sem, krásný. Zajte do nich. A pryč. Vy co tady děláte? What the f... Vy se vůbec nezapojujte tady do týhle. Ne! Aha, já už je nemůžu ovládat. OK. Jesus. Ježíš, on tam vůbec není. Oh. OK. Trolové mi zdrhaj. Dobrá, jízda. Už se jim to trošku začíná hroutit tady. Dobrý. Zbytek? Fajn. Ježí babo, pojď. Tohle, ideálně, super. Pojď, ty dál, sem. Kde je ten jejich lord? Nevím vůbec. Dobrý, cool. Oh, wow, shit. Kde je ten jejich lord? To je on. Kde je ta ježibaba? To je nový. Šajt, mě zabili ty jezdce, do prčic, jsem je úplně zase zapomněl. Hoj, tak teda už si asi zahraju až po streamu, je pato. Okej, okay, masakruje. Masakruj tohle šmejda, jsme přišli o regiment, prosluhli ještě ke všem. Škoda, no. Tak, nepřátelský šlechtic, to je dobrý. OK. Trošku hnusný ztráty. Dobrá. Těsné vítězství. 512 ztrát. Oni měli kolik 1200. Co silný. To už je jiný kafe, než proti Bretoncům. To už je jiný kafe než proti Bretoncům. A co Darlon, jak jsi daleko z Terrárii? Ne, to přežilo ta jednotka. OK, oni zdrhli z boje asi. OK, dobrý. Oba lordy jsme zabili, ale jich.
To byl 20, ne, on zabil 20, byl level 21, ne. Jak jsou, ty kráso, koukněte na ty střelce, 169, 140, 149 a 82. Jako ještě bude někdo říkat, že goblinní střelci jsou marný? Ne, ale. I ta goblinní pěchota tady 101, 70, se docela více jichnovali. Okay. Doplníme, tyjo, 680 peněz, peněz máme teďka dost, celkem. Doplníme ty jednotky, co nejvíc to půjde. Páč, to bude potřeba. Ty jsme odrazili v obě ty jejich jednotky, ale nezabili. Stoupenec Skrčko Žrout. Příjmy z kořistí po bitvě plus 7%. Jo, to dostala Ježíbaba, okej, okay, dobrý. Grom má novou vlastnost, sebevědomý útočník. Velikost aury, volení, ok, nepřítel, zabit, ok. Nový talisman, počet zajaců po bitvě plus 15 stoupenec, zápasnický šéf. To bychom mohli dát tomu, zápasnickýho šéfa, kde seš, tady seš. Ty nemáš nic ještě, nebo máš pár věcí, zápasnický šéf a dáme ti i tu prapor věčného ohně. Ok, to pak dáme nějaký jednotce, zbroj žádnou nemáme, kouzelný předmět mít nemůžeš, takže to je všecko. Boju, jako bys jim za to platil. Tyjo, no. Hele, víte to, my bychom mohli vlastně... mohli. Jsem chtěl říct tyhle jednotky dosadit do té armády, ale... No a teď přijde na řadu další bitva. Jestli to teda bude bitva? Bude to bitva. Jak to bude vypadat? Jako trochu se bojím té jízdy, nebudu vám lhát. Včera se mě a kámošovi podařilo porazit Wall of Flesh, takže teď začínáme hard mod. Okay. Jo, Wall of Flesh se koukal, to je docela hnusno. Čtyři velení. Co dáme nějakým gubáčům? Bude hůř. Já vím, že bude hůř. soda jsou úplně magoři, ty tam hrajou. Už kolik dní, kolik hodin, desítek hodin už. A teďka zabíjeli nějakou vílu. Tam střílela nějaký ty duhy, nebo co to bylo. Že zabíjeli nějakýho Santa Clause, nebo vánoční stromeček, nebo nějakou takovouhle ptákovinu. A jo, takže... No, mě jenom stačí koukat na něj, jak farmil jeden stream asi 10 hodin nazar. Nějaký předmět, nebo co to je. Třikrát ho farmil. Tři potřebovali. Tak jako už jenom to koukat na něj, jak farmí ty věci do toho, tak už jenom to mě odrazuje od toho hrát. Jo, ty jízdy, to je hnusno. Zemanská jízda s předsunutým postavením, to je pěkně nechutný. Navíc je to v otevřeném poli. Ty kráso, ok. Tak pojďme do schutí do toho. Ty, já to možná vidím na automatiku, ale... ne? Jo, mě se do toho nechce, ty kráso. Dáme to automatiku, uvidíme, co s tím... Uvidíme, co s tím udělá automatika. Ty vogo, ok, beru, dobrý. Tohle není podvádění. To je úplně super. Peníze, dej to sem. Mise byla úspěšná, lopaťák. Jak to, že jsem splnil misi? Že jsem zabil v bitvě šlechtice, který náleží některému z níže uvedených nepřátel této frakce. Pokřivený měsíc. A to Karakziflink a Angro... Já jsem nezabil nikoho z těchto tří. Já jsem zabil Paravon. A ta frakce ani neexistuje, to byly rebelové. A... OK. A ty taky mluč furt. Co mě... Co? Jo. Vybráme berínky.
Tady chodí asi signál nějaký. Skřípal přímý z kořiště po bitvě, to je krásný. Řezbář, model, poslušnost, jú, super, a neposkvrnění, super. Tak, super. To je krásný. Se mi líbí. Takže ty si máš jeden bodík, ok. On má docela dost jízdy, ne? No, tři jezdecký. Tam tu jsme přišli. Ne, troly má taky. Hele, půjdem to stejně, dáme to tvrdý jako shooter tady. Ne, počkej, co to, velký chlapy. Velký chlapy. Jo, on mohl mít kance, sakra. Už. Už, jo. Kde to je? Kde je zpět tady? Ale podpoříme prvého armádu. Já vždycky spíš radši podporuju armádu to šlechtice, než v Empireu by si dal bodáky dopředu a vybavené. V Empireu bych se zakopal. Udělal čtvercovou formaci bodáky a nazdar bazar, jeďte si kudy chcete. Dobrá. Tady nám taky hapruje ta, hapruje nespokojenost, jo. Chci to stavět už? Asi budu muset. Navíc se mi to zajistí posádku. Baston má šílenou posádku. Ty jsi nám vylevloval, takže... Tyjo, tady už začínám mít problém, co ti budem dávat. Jak jsi na tom? Můžeme změnit postavení tady? Ne. Nebo jako můžeme, ale ne na to, co chci. No, furt přemýšlím zpátky na nohy, no. Karé, ano, přesně. Karé bychom dali. To by bylo. Ideálně kolem kopečku menšího vyvýšeného místa, na kterém by byla nějaká nějaká artilérie nebo nějaký takovýhle podobný zařízení. Varhany třeba. Válečné vozy, ten moc nemáme. Já ti nechci zlepšovat. Pěšáky orků s tebou moc nedělám. Kurňa, to je tady. Růst, ha, tady. Doplňování ztráty jednotek, růst všem provincie. A nebo zlepšíme jeho. Tady je pak hledač nepřátel, to jsou různý kouzla. Tady, kolik má level? 17. Kolik, že to máme? Ještě 13 levelů, ne? Do 30 se leveluje. Tady myslím, že... Ale já mi vystrčím, ale já půjdem to. A ježibaba nám vylevlovala, to je fajn, ta nám hezky levluje, ta mi dělá radost, holka jedna. Vlastně duše dáme, to je super silný. Tak a přemýšlím, jestli... No, už nic vlastně, dobrá. Chom se mohli stáhnout po ten kousíček. I'm hungry. Můžu s tebou zajít? To zkoušíme, jestli si můžu zajít pro tohle. To je všechno. Nic z toho neuděláme. Oh, jsou strašně slabý ten musilon, to bych rád dobil, ale na to teďka nemáme. Oh, bestiáci. Fuj. Vyhezujte je, dobrý. Doplňování ztrát pro gobliny, takže bychom mohli mít rychle brzo doplněný, kdybychom byli na místě, kde se můžeme doplňovat. Teď je otázka, jestli já je chci dorážet. Ty vole, jak to má přesně vždycky vymyšlený ten... to mě štve tohle. Ach jo. Můžeme vzít ten poklad asi. Co? Pojďme vzít ten poklad. Já nevím, co tam je za armády, sakra. A my nejsme zrovna teďka v dobrém stavu. Snad by si neprošel dohodu o neutočení. Nic. Tady
nemáme dobrý stav. Já taky pocit, že tam jsou silný boje. Nejsou tam silný boje náhodou. Na mě nezaukučí stejně, takže pojedeme tudy. Tak. A jo. Tady jsme doplněný víceméně. Tohle šmejda bych mohl dát do téhle armády. A tohle bych potřeboval založit sakryš. A tohle bych potřeboval porazit sakryš. Ale to je norská, počkej, to nejsou besty, to je norská. Můžeme to s tímhle vzít? A? Ok, můžeme. To nemáme furt splněný, ten, myslím, že první. Tu první, ten úkol, uvař pro Ježí babu. Ona chce koláč, sakra, ale jako... Masové špízy z kostí, ok, počkej, na to se musím podívat. Masové špízy z kostí, tohle to je pochůdka z kravího ducha. A co to je jako? Guláš, špízy, klobása, tohle jsou koláč, to je koláč. Musíme objevit. Nazdar lorde, vítej. Máme novou rybu, co to je? Super prasata mi to přidá, pasivní schopnost kůže sostny pro pěchotu goblinu a noční goblinu. Nice. A tohle máme nový. Nestvůří slis. OK. Je tady... Není tady, to musíme objevit. Ale tohle ještě nemáme. A to není guláš, jo? To je maso prostě. OK. Tak zkusíme tohle, no. Zkusíme tohle z toho nový. Namíchat, co nám to dá. Zkušenosti jednotek pro troly. Taky jako nic moc. Vypoulený pohled. Zbuzuje hrůzu. Příšerná nemoc, pasivní schopnost pro troly a obry, pasivní schopnost kůže ostny pro pechotu. Dobrý. Máme spoustu tohohle. Hele, to je koláč? Není to koláč? No jasně, to je gobáčí koláč. To znamená, že jsme splnili luk. A máme 3000 peněz. A dostali jsme chorobní žrout, uvařené 4 recepty, body zdraví plus 8%, kapacita pro goblinní šéfy. Ha, můžeme ze tří. Ha. Tak. No já orky mám vlastně, no nemám. Tam ten taky nemá orky, tam ten má taky gobáče. Rakník pavoučí spár, co to je? Frakce získá velkého goblinního šamana. Ok, lepší hrot. Ty šípů, síla střelců, jo, i když ty střelci už jsou i tak dost dobří, ale zbroje pro jednotky vlčích jezdců, no, už mi téměř všichni vyhnuli. Náklady na verbování minus 10%, to teďka úplně nehrozí a katapulty nemám, takže dáme ty střelce. Tak, dobrá, to je jedna věc, druhá věc, máme spoustu šrotů, takže tady asi chudáky zbroje ze šrotů. Já spíš potřebuji, aby vydrželi díl, než aby... byly. Teď dáme těžké střely, pač munici ani tolik nepotřebujeme. Tak, bohatý zase chrápeš, to je hrozný pes. Já nechci stavit nikde, no počkej, stavit nikde. Jo, chtěl jsem opravit tohle, ale to už opravit nejde. Musíme stavit tady. To jsou zase všechny naše peníze. To jsou zase všechny. Téměř. Ach jo. Nazdar Benny. Ráno jo. Tyjo, to je... Ponoční. Ty jsme odrazili tyhle šmejdy. Tady s tím to bude horší. Já bych docela rád zautočil na Musilon kvůli... OK, penězům. Můžeme obléhat jenom. On nemá sílu. Nová mise. Obsaď toto královská paseka. Je jako, jestli něco nechci teďka hrotit, tak je... Tak se mi nechce moc útočit na vznešený. Já nemůžu tady vylézt?
Mi neříkej, že musím tudy. What the fuck? Jestli fakt nechci teďka někoho provokovat, tak jsou to lesní elfové. To doplňování, koukněte, jaký máme. Za jedno kolo doplníme v podstatě půl regimentu. Super. Ty mi hoď zpátky normální postavení a pravděpodobně půjdeme... Zůstaneme v sídlech, ale půjdeme do toho, půjdeme do... to pozastavený. Šaj. Půjdeme do tohohle sídla, dobrý, on je to znovu zabrat. Nějaký úkoly, který můžeme plnit, za který budeme mít peníze. Odemkni všechny pozice k vaření, ok, to je... Vyplej nebo srovnej se zemí následujících počet různých sídel, které náleží v ní, že vznešení elfové, ok, to je nic. Zcela ovládní následující počet provincií, 6, máme 4. No, to je jednoduchý, půjdeme do války s Kron. Pak budeme mít, a nebo bych ideálně šel do války s váma. Trpajzlici, ale proti trpaslíkům. To nemá žádnou obranu, ten Karakziflin. Tady mají dlouhovou sí, ok, horníci, to je v pohodě. Kušníci, ty krásu, to mi zmasakuje všechny gobliny. Technologie nemáme. Katapulty. Pojďme ze slevnici verbování, ať máme do budoucna. Stavit nikde nic nechci. Ať máme do budoucna levnější verbování. Já pak budu muset zase přeorganizovat armádu, abych ty gobliny dal do háje a dal mu noční. Ne, to mi fakt nedělej teďka. My se útočí na to. Jaj, musíme... No, ok. Ten mi zdrhne a... Počkejte, dělal nájezd? Zase obchodnice? Kde máme tu armádu? Tady. Oh. Ok, hele, to je jednoduchý. Ty si můžeš poradit s tamtím šmejdem. Ale ty si musíš poradit s těmahle šmejdama. Tak pojďte. Víš co? Pochodový a sem. Jo, tady je šmejd. Dělá nájezd, parchant. Kde byla spatřema? Spatřema? Spatřena. Cože vlastně máme vůbec za bonusy? Příšerná nemoc pro troly obry, pasivní kůže s osným. Ok. Tak, co? Ten někam zmizel. Nemám šejnu kam. Ti dva. Bychom mohli porazit. Nájezduje. Kde můžu jít tady? Oh! No! Jaj. Tak nic. Vylodil se. Dobo King. What? I smell meat. Budem vařit pro Ježí babu zase? Nedáme si zatím loupeš za bílého dne. Oh no. Máme dohodu na útočení. Ok, dobrý. Nebo máme? Máme. Dobrý. Pojď.
Jako, myslím, že diplomaci tady zrovna za zelený kůže s nikým nemůžu provádět zrovna. Takže diplomacie je za tuhle rasu, za tuhle frakci úplně k ničemu. Začíná se to nějak... No jasně, že mi vzal Brione, ty vole. Začíná se to nevyvíjet úplně ideálně. Jak to, že je z dosahu? Hele, oni jsou rozdělený, toho bychom mohli sejmout. Jo! Madness? This is Sparta! Ok, komu to dáme, co děláš? 8% základní zranění způsobené zbraní. Jdou ti ukrást. Město krysy? Určitě už ukradli, ale už mi to určitě ukradli, to město. Dáme to trollům. Pou! To není hezký. To není pěkný, to bude hnusná bitva. Jediná výhoda je v tom, že nemáte měř střelce, má tyhle oštěpaře dvoje, což je slabota. Tyhle jsou nejsilnější jeho jednotky, možná ještě s těmhle šampionama. Problém je, že my nemůžeme moc úplně jako kudy objíždět. Máme dvě střelecké jednotky. Střelci budou nejzásadnější. Máme dva přístupové body k ním. Jeden, druhý. Jinudy se tam nedostaneme. What? Takhle jsem vás dal přece. Troly vezmeme s váma, tady, a tyhle ty dva troly vezmeme tudy. Vás vezme takhle bokem a uvidíme, jestli vás budeme potřebovat někde a ty budeš stát, nevím jestli úplně v čele, ale prostě tam někde budeš stát a ty jsi, mistr bude zblízka, a by se tam hodil, aby to prorazil oba tyhle ty joudové, tak jo, zahajeme bitvu, pojďme dopředu, i když oni možná vyjdou proti nám, oh shit, ok. Výborně, zkuste je trošku pocuchat. Tenhle regiment je úplně... Ty už zdrhaj. Ještě tam do nich.
Vy zautočte na ně. A vy zautočte na ně. Dobrý, tenhle regiment je totálně v háji, vy tam projeďte. Pojďte sem. Ještě sem, tady potřebuji pomoc, ty vlci jsou docela silní. Kde je ten druhý šmejt? Tady. Sejměte toho jejich bose. Dělejte, projďte tam, dama. Výborně, výborně, jdete dál. Tak, vlci jsou kaput. Naši trolové jsou kaput, okay. Tak, co tady tohle z toho? Výborně, výborně. Sem. A dozadu. Vák, uhni, ikonko. Ty to má. A dobrý, už panikaři. Čau, fokus byle. Lailino. Co? To je jistá? Lutino. Hurá, vítězství! I nad Norskou vítězíme a naši goblinní střelci tady odříznou. Zupa, jak to vypadalo ztrátově? Docela v pohodě. Tenhle regiment dostal na kokos, nebo ta skupina tam, jeden regiment. A to je tenhle, někdo, to je tenhle. Ten se pak vrátil, zdrhli. Ten první nápor byl docela hnusnej. Čau, game money. Hezké. Oni už nemají munici, ok. Nevadí, můžeme to vzít i nablízko. Co nejvíce ztrát, co nejvíce regimentů. Pokoste. Jíst doma, aby ty už nestřílejí, tady tohle z toho můžou dorazit aspoň. Toho jednoho posledního chudáka. Filej, doražu, doražte ho. Ne. Tohodle, oni jdou. Aha, to nemá smysl. Těsné vítězství? Nevím, jestli se to vůbec dá říkat těsné vítězství, když máme 200 ztrát. Jo. Co ukuchtíš z Norsky? Ty krásu, vidíš, to bychom mohli něco získat z Norsky. Nějaký norskanský oči. Nějaký... Ty budeš někdy natáčet chaos? Pravděpodobně asi ne. Doplníme jednotky, pač tam čeká ještě jedna další armáda. Máme stoupence, náklady na verbování, jednotek mých 15% pro troly. To už máme, stejné příjmy z kořistí po bitvě, to je fajn, to se vždycky hodí. Ty jsi nám vylevloval. Hoď tam velký chlapy ještě jednou. A ty si trošku vylepší taky svoji bojové schopnosti. Ještě máme primárně jako agenta a... To byla ta větší armáda, že jo? Tohle ta menší armáda. Jo, a my jsme krásně úplně doplnění. Hihi. Tak pojď ty šmejde. Zdrhá. Zastav se! Ty... No proto. Yes. Chaos má ve financích frakce. Aha, to přesně. Ztráty větší, než kdybych... Ztráty větší, než při té minulý bitvě. Kdy tam bylo ještě o 400 víc. Hele, můžete toho nechat, přiska. No tak... No to je jedno tak... Sežereme, doplníme. Norska byla zabita, vymlácena, vybita. Já potřebuju tady... tady ještě jedna armáda. Armáda. Tomu se nedá úplně říkat jako armáda.
Aho, oni se pohli sem. To je šmej ten počítač. Já fakt nesnáším. Vždycky dokáže najít to jediný místečko, kde prostě na něj nemůžete. Tady je o takovýhle kousíček, jako. Fakt. Kde je Brod tady? Jak to zjistím, kde je Brod? Prostě nemám šanci zjistit, kde je Brod, že jo? No, tady je Brod z nějakého důvodu. Nevím. Takže se to prostě nedá zjistit. Kam se postavit, abych dal přepadovej postavení? Má pochodový navíc. No, uvidíme, no. To stejně nebude. OK. Toho jsem si úplně jako nevšiml. Ty vole. Tohle začíná být nechutný nahánění tady. Nazdar, Hitzfoker. Umeškal jsem něco. No jo, se stream začíná v 18. Takže něco málo určitě, no. Akvitánie má pěkně blbou posádku, takže ta padne, to je jasný. Tohle by mohlo se nějakou chvilku ubránit, respektive na to nebudou útočit napřímo. Navíc to jsou dvě frakce, tak já nevím, jak to bude fungovat v rámci toho, jestli náhodou nebudou spíš chtít se bránit. Paravon je na tom teďka dobře, nevím, jestli budu úplně investovat peníze. Monfort, ten tady má taky posádku nějakou, Baston potřebuje posádku. Baston staví? Staví, tam se to obnovilo, tam to pokračuje. Tady je úplně příšerná posádka, tady potřebuji zajistit sakra posádku nějakou. Jak to, že tady je tak příšerná posádka? Nic, zajistíme posádku, co nedá nic dělat. A tady to ujde, Paravon je v pohodě, Kenos taky, Carcassonne by měl být taky docela v pohodě, ok. No jo, no, tak Aquitánie zase padne, tam to už je. Oh, Bordeaux. Mě zajímá, co tahle armáda teďka udělá. Co chcete? Dohoda o neútočení a chce, abych mu zaplatil. Ne? Nazdar bazar. Přepadení, výborně. Automatika. Proč jsme ztratili půlku tohohle regimentu, absolutně nechápu, ale budiš. Tisícovka je fajn. Radši tisícovka než 4% doplnění. Jo, Gamemane, to znám moc dobře. To upřímně fakt nemá smysl je pronásledovat, protože ten počítač v tom jako... Tak vždycky je ten milimetr prostě před tebou. Vždycky tam bude někde prostě kousek. A válečné úsilí, ne nic, budeme riskovat hned Morslíbu. Další nájezd? To seš ty. No, jo, zase prostě úplně mimo. Nešmejt mi tady bude furt nájezdovat, jo. Ještě doplňuje jednotky, Parchant. Tak pojď. A ty nemáš bodík, kdo má bodík? Ty máš bodík. Dáme ti dorážeč, svěžený krok, obří vlk. Obří pavouk, obří vlk. Obří vlk, jsi goblin, budeš na vlkovi. Tak, a s tebou jsme všichni vylevlovali, to jsme z toho nadšený. Asi dáme síla zbraně, jak to tak vidím, a čarodějnice. Ježibaba. Uzemňování, jo, to je selhání kouzla. Se rozkřikl, že jak dobře vaříš, asi když máš tolik návštěvníků. To teda, já vůbec nemám ještě rytíře děsu, on to akorát, no akorát, no. Zbuzuje hrůzu, přidává velení. Snížíme velení nepříteli. Já potřebuju spíš, aby se jim rozpadávaly ty řady a utíkali. Hele, počkej. Oh.
No nekecej, a oni jsou ještě v postavení pochodovým. Teď to pěkně pokazil.